Pěkně, Davčo. Dobře. Jaj. Jo! Jo, to je ono! Jo! Nech ho kazit! Nádhera! Jo! Dávej si pozor na zadní čáru. Pěkně přehled. Jo! Automaticky do zadu. Pěkně. Dobře. Jedem. Sklidníme. Na jistotu. Přehled. A je určitě do toho backhandu, tak
Tak by to nás dali, jo. Lepší to vyhrálo. On tady má ale to razítko. Jo, to je ono. Výborně. Pěkně. Nevadí. Je to levá. Pěkně. Jedem, Davčo. Je to zlom. Nevadí. Jedem, Davčo. Zaberem. Nemůže, pojď. To je ono. A píšem body, píšem. Ještě řekněte, že nebudem už, jo. Zdravě na sere. Už šlape zelí. Jo.
Pěkně, Davčo. Pojď ještě. Jo! Přehled. Jo, je tam. To měl krásně rozjeté. Sám vyházel. Jo!